Takže kafičko, zítra máš narozeniny a připravil jsem si pro tebe něco speciálního s týmem pořadatelů Super Endura. Takže doufám, že to vyjde a že se ti to bude líbit. Dneska race day, kafičko na pódiu. Tanto, sono questa terna, ricordiamo. Mít překvapení, tak uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. It's a very important moment because today, oggi, Irki, questo nostro amico dalla Repubblica Ceca festeggia 60 anni. 6 years old. Welcome at the Super Enduro. To je pro tebe, Jirko. Po startu na stage byl evidentně dojatý tím, že mu nechali zahrát písničku, vyhlásili mu narozeniny. Ale tím nekončíme. Jiříku, to, co tě čeká v cíli, tě rozbrečí, kámo, šlapej, šlapej. Máš za sebou půlku, no. Půlku dne, jak to jde zatím? Tak nic to dá vydržet. No. Už se těší na městskou, víš? Ty vole, a kafičko pak, vole. A potom kafičko, nejvíc, zasloužený vole. Kafičko. Jo, jo. OK. Jo. Jsi jak juník, vole. Co? Jsi jak junior ještě furt. No to jo, vole. Jsi dobrý. We are very happy today to celebrate the birthday of Rampage Café. Běž tam. Come on, jsi tam? Jirka! Tak co, dětku? Já dám sloh, vole. Co se nedá komentovat, vole. Kámo, vole.